Ten začátek byl hrozný. Vajcová šárka. Lehni si, lehni. Pojď ke mně, Heru, No, my tu máme z nejlepšího pohádku, nejlepší knížku. Tak to je jenom tak pojistný, to tam je. Pojď nahoru. Pojď nahoru. Pojď nahoru. Pojď Voliču, ona mi asi domů byla špatnou, tady si mává, nebo ne, nebo mi se nezdala dobrá, hodně na no tak, kvůli tomu dej. Já nevím, možná, že jí, ale mi se nelíbila prostě. Takže jsem udělal, ať to mohlo, že jsem tam měl ladit na tu. Já si myslím, že tady